Dobrý den, jsem rád, že i ve sváteční čas jste si zapnuli Express města Hradce Králové. Po více než 8 měsících se vrátila veškerá doprava na křižovatku Fortna v centru Hradce Králové. Současně s ní byl otevřen i nedaleký Moravský most. Stavbaři během uplynulých měsíců přeměnili křižovatku na kruhový objezd. Moderní fazónu dostali také přilehlé zastávky městské hromadné dopravy. Já bych řekl, že výsledek je podařený, nicméně přece jenom už to bylo párkrát řečeno, ty problémy nebo respektive to řešení s památkovým odborem vyžaduje časté konzultace a je potřeba se domluvit nejenom na druhu materiálu, ale třeba i na způsobu provedení těch prací. Takže samozřejmě to tu práci trošičku komplikovalo. Město přestavba vyšla na necelých 64 milionů korun. Zhruba 2/3 by měly pokrýt evropské dotace. Velmi oceňuji především ten mobiliář, který tady je velmi vkusný a doufám, že v tom krásném stavu vydrží co nejdéle. Jsou tady opěradla pro kola, jsou tady opěrátka i pro vlastně stojící lidi, jsou tady krásné lavičky, hezky vybudované zastávky, takže já jsem velmi spokojená, myslím si, že ta práce se povedla. Křižovatka má výrazně zlepšit průjezdnost vytíženou částí města a zvýšit bezpečnost. V současnosti byla otevřena v režimu předčasného užívání. Kolaudace je v plánu na jaře příštího roku. Patrik Andejsek, televize V1. První den spolu, tak takový název nese akce, kterou pořádá město Hradec Králové hned na startu nového roku. Hradečáci si v tento den na Velkém náměstí o 16. hodiny připomenou nejdůležitější události roku 2022. Pochutnají si na čočkové polévce, novoročním punči nebo čaji. Akci ukončí kolem 18. hodiny 10-minutový ohňostroj. V závěru dnešního Expressu nesmí chybět pozdrav od primátorky Pavlíny Špringrové. Milí přátelé, milí hradečáci, končí rok 2022, který nám přinesl řadu otřesů. Přišla ekonomická, energetická krize, za našimi hranicemi byla rozpoutána nesmyslná válka. Nám všem přeji, aby rok 2023 byl lepší, abychom žili v pohodě a za našimi hranicemi, aby byl mír.